Krásný energický den. Dnes si povíme, jak rychle se elektromobil nabíjí. Teď se díváme na Hyundai Kona. Je to špičkový moderní elektromobil, který se vyrábí v České republice a on má baterii o kapacitě 64 kWh využitelných. Když bychom se bavili o tom, že budete nabíjet mezi 10 a 90% tu baterku, tak je to 51 kWh. A 51 kWh dostanete na těch nejrychlejších, ultrarychlých nabíjecích stanicích do takovéhohle elektromobilu zhruba za 40 minut. A s těmi 51 kWh potom u takového moderního elektromobilu ujedete vzdálenost zhruba 250 až 300 km podle stylu jízdy a podle toho, jaké je zrovna počasí, respektive teploty. V případě, že jsme potom tady na takové klasické 50 kW dobíjecí stanici, tak těch 51 kW do ní dostanete zhruba za hodinu a čtvrt. U tohoto konkrétního elektromobilu se na začátku nabíjení je ten výkon někde kolem 46-47 kW, ale on ke konci, když se blížíte k těm 90%, klesá k nějakým třeba 24 kW rychlosti toho nabíjení. Proto to trvá hodinu a čtvrt se do toho auta dostat do baterky 51 kW. A v případě, že potom nabíjíte doma z wallboxu, s tou palubní nabíječkou, která má 11 kW, tak je to potom zhruba 5 hodin nebo přes 5,5 hodiny byste tu baterii nabíjeli a nebo v práci nebo na AC části veřejných dobíjecích stanic. A pokud byste nabíjeli z běžné zásuvky 10 ampéry 2,3 kW, tak by to pak trvalo 22 hodin. Takže z toho vidíte, že to je, řekněme, takové řešení nouzové. To bylo video ze série Elektromobil v kostce. Lajkujte, sdílejte, komentujte a pokud chcete vědět více, budu rád, když začnete odebírat tento kanál a uvidíme se příští středu. A v nadcházejícím dílu této série si povíme o tom, jak se o baterii elektromobilu starat.